Částečné výboje představují u elektrického zařízení velmi závažný problém. Když elektrické zařízení selže, může to vést k dlouhým neplánovaným odstávkám. Částečné výboje mohou také vaše pracovníky ohrozit na životě. Pokud elektrické zařízení nekontrolujete nebo používáte pouze kontrolu pomocí infračerveného záření, ohrožujete tak zařízení i bezpečnost svého týmu. Pomocí kamery UltraView můžete částečné výboje najít snadno a přesně. Vyhledejte problémy, jako je korona, jiskření a vytváření vodivých cest. UltraView také změří závažnost jednotlivých částečných výbojů. Stačí kameru namířit na jakékoliv elektrické zařízení a místa s částečnými výboji se zobrazí na obrazovce. Je to jednoduché a rychlé. Kamera UltraView dokonce rozlišuje částečné výboje od jiných zdrojů ultrazvuku, což omezí výskyt falešně pozitivních výsledků. Kamera UltraView je ihned po vybalení připravena k použití. Je třeba jen minimální zaškolení. A abyste mohli začít detekovat částečné výboje, nemusíte instalovat žádný software. O zjištěných částečných výbojích můžete také vytvářet zprávy. Ve zprávě bude uvedena závažnost jednotlivých částečných výbojů a také návrh nápravných opatření. S kamerou UltraView můžete ušetřit tím, že zabráníte drahým prostojům a současně svým pracovníkům zajistíte neocenitelnou bezpečnost.